Vítejte ve Starém Liskovci. Připravil jsem pro vás do prodeje luxusní byt 3+KK na ulici u Leskavy 29 o výměře 88,5 m čtverečních s balkónem o velikosti 8 m čtverečních. Obývací pokoj s kuchyňským koutem je orientovaný jižním směrem a nabízí krásný výhled na louku a ovocný sad. Máte svého psího miláčka? Hned vedle parkovacích stání se nachází výběh a cvičák pro psy. A po práci si můžete užívat zasloužený relax na terase se svým miláčkem. Uvnitř bloku budov se nachází krásné atrium. Chcete nechat spát dítě po obědě například v kočárku a mít ho pod dozorem? Toto je ten správný prostor. K bytu se nabízí k prodeji tyto dvě zastavěná parkovací stání. Vlastníte veterána, kabriolet, motorky? K bytu se nabízí přímo pod lapatas kryté garážové stání. Garážové stání číslo 20 nabízí dostatek prostor pro auto i motorku. Zaujala vás nabídka tohoto nádherného třípokojového bytu? Zavolejte mi. Jsem makléř ze Štatlu a plním vaše realitní sny.